Ahoj, vítejte u dalšího videa. Pamatujete si na to video, kde jsem říkal, že bych chtěl zase natáčet na YouTube? No a co nás tady na YouTube čeká dál? Chtěl bych zase začít natáčet. Takže první video letošního roku máme sice pozdě, ale přece jenom za sebou. A teď to hlavně už neposrat. V posledním videu jsem mluvil o práci, o tom, jak jsem spokojený a o tom, jak to všechno krásně vyšlo. No a od ledna jsem nezaměstnaný. Respektive to všechno vyšlo líp, než jsem si myslel. A dneska už jenom fotím a starám se o svý vlastní klienty. Nějak pořád nedokážu pobrat to, jak se to stalo, ale momentálně jsem nejšťastnější, co jsem kdy byl. Přechod ze zaměstnání na podnikání bych chtěl taky samozřejmě nějak zdokumentovat. Myslím si, že by to bylo hodně zajímavý pro ty lidi, kteří o tomhle uvažují a pro ty, kteří vlastně neví co a jak. Protože já jsem to taky nevěděl a ten přechod dost bolel. Ohledně práce ale jindy. Tohle video je o našem výletu do Vietnamu. O Vietnamu jsme si začali povídat už plus minus koncem loňského roku, s tím, že v únoru jsme to začali intenzivně řešit a plánovat a 15. března už jsme letěli. Letenky nás v tu dobu vyšly na plus minus 25 tisíc každýho. Jelikož jsme v Hanoji mohli bydlet u tety, což jsme se ségrou chtěli, abychom mohli trávit čas s rodinou a s dědou, tak jsme ubytování vůbec nemuseli řešit. Do Vietnamu se lítá buď přes Katar, Dubaj anebo Istanbul. My jsme letěli přes Katar, přes Dohu a celý let nám zabral plus minus nějakých 16 hodin. Jaká je ta rýže? Tak my jdem k vám, zapadne. Je indická hodně? Jo. To jsem se bál, no. Mě to nechutná. Indický, no. Chceš víno teda? Hi, can I ask you for a glass of wine? White? White. Postupující. Nastě postoupila do finále. Nastě Pušková. Nastě Pušková. To tady mohlo pěknit? No vidíš. Zdravím. První týden jsme tady strávili spíš doma, případně ve městě, po kavárnách a v restauracích. Seznam kaváren a restaurací se pokusím sepsat a hodím vám to dolů do popisku. Co se týče kafe, tak já jsem nečekal žádnou bombu, ani vy ji nečekejte. Přece jenom se tam stále pracuje nejvíc s robustou. A i když už narazíte na nějakou výběrovou kavárnu, kde se podává arabika, tak to kafe vás pak vyjde plus minus stejně jako tady. To znamená, že za espresso dáte 55 korun. A to samozřejmě vede k tomu, že průměrného občana v takovýhle kavárně nebo v takovémhle podniku vůbec nenajdete. Společnost ve Vietnamu se hodně dělí jenom na chudou a bohatou vrstvu. Ta střední třída tam vlastně vůbec není. A najdou se tam samozřejmě i extrémy, kdy například jeden člověk dokáže tvořit 1% celostátního HDP. Ten už tam ale s váma tuplem posedávat nebude. A je to úplně z jiného důvodu. To kafe, se který oni tam pracují, má obrovský potenciál. Bohužel je mnohdy už strašně přepražený. A teď si to neberte špatně, není to přepražený na černo, jako tady u nás na Turka. Ale když jsem jim ukazoval náš light roast, tak se mi tak trošku vysmáli a říkali, že tohle by u nich bylo spíš ještě zelený. Co se mi ale strašně líbilo, bylo to, že když už si někdo z nás objednal kapučíno, tak fakt dostal to tradiční italský kapučíno, kde to mlíko tam je nalitý a žádný takový ty fancy obrázky v tom rozhodně nenajdete. Obrovská výhoda je ale počasí a podnebí, kdy 85% kaváren tam má venkovní sezení, který je kompletně zarostlý zelení. Did you say wool only, or is it cotton as well? Cotton, wind, or cotton and linen also in this. Yeah. Babzi i sejřin přítel byli ve Vietnamu poprvé a rozhodně měli spoustu zážitků a prvních dojmů. Co mi ještě přišlo místy úsměvný, byly street markets. Oni tam opravdu měli dvojí ceny. Často se nás ptali, pro koho to máme, když jsme tam šli jenom já se ségrou, případně já se ségrou jsme dostali úplně jinou cenu, řekněme třeba, že něco bylo za stovku, ale zatímco když tam šel vlastně ségřin přítel nebo moje přítelkyně, tak je to stálo třeba 170 korun. Smlouvat se tam ale kvůli turismu už dneska moc nedá a ti prodejci vás moc mile rádi hodně rychle vyprovodí.
já nebo Segra jsme samozřejmě mohli být trošku drzejší a já jsem třeba spíš konstatoval cenu, kterou za ten produkt dám, vzal jsem si ho, dal jsem mu cash a šel jsem pryč. Vám to ale rozhodně nedoporučuji. Čeho si všimnete hodně rychle a možná to na začátku bude ale trošku nezvyk je, že jak u nás rostou jabloně a hrušky, třeba u silnic, tak tam to budou banány a papáje. Banány a celkově ovoce ale vůbec nečekejte takový, jako ho znáte odsud. Dobře, konkrétně banány tam vlastně rostou úplně jiný, jsou takový menší a o dost sladší. Ale celkově ovoce tím, že tam vlastně dozdrává na stromě až do poslední chvíle, tak chutná přesně tak, jak chutnat má. A vy, když tam dáte prostě dragon fruit, tak zjistíte, že ten, co si kupujete tady, tak vlastně vůbec nechutná. Co se týče jídla, tak rozhodně doporučuji zkusit jak street food, tak fine dining. Možná to bude znít jako vtip, ale myslím to úplně vážně. Když už půjdete jíst do ulic, tak si rozhodně vždycky umýjte ruce a zabalte si živočišný uhlí a smektu. Fine dining a michelinský restaurace tam najdete rovnou 3. Pak je tam 13 bipů a přes 30 restaurací v seznamu selection. Jen tak pro porovnání, u nás máme 2 michelinské restaurace, 5 restaurací je na seznamu bip a nějakých 19 restaurací je v seznamu selection. Doporučuji vám aspoň jednu michelinku rozhodně navštívit. Cenama můžete vyjít buď strašně nalevno, a nebo si pořádně připlatíte. Tam to záleží opravdu čistě na vás a ten výběr je brutálně velký. Celkově a upřímně mě místní jídlo vůbec ale vůbec nebavilo. Myslím si, že vietnamská kuchyně u nás, tady v Česku nebo jako v Praze ještě, je mnohem kvalitnější, lepší a chutnější. Jednou z hodně populárních oblastí na takový ten jednodenní výlet je Ninh Binh. Je to poměrně hornatá oblast a nachází se asi 100 km jižně od Hanoje. A jestliže jste viděli King Konga, konkrétně Kong Skull Island, tak i víte plus minus, jak to tam vypadá. Je to v podstatě takovej čistší Halong Bay. Tyhle ty menší výlety si můžete zabukovat, až budete na místě. Autobus vás může vyzvednout za příplatek na hotel, a nebo se vydáte na meeting point po svém. Je 7.40, my jsme před Národní operou. Ještě se tady Páťa cpe. My čekáme pořád. Měli jsme tady mít sraz v 7.15, ale autobusák prý zavolá, až tu bude. Na to tě napíte, máme tam okupný produkt. Plus minus skoro v celé Asii pak funguje služba, která se jmenuje Grab. Je to něco jako náš Uber nebo Bolt, ale kvalitou to rozhodně není nic jako Liftago. Krátké cesty vás vyjdou kolem stovky, ty střední pak kolem 100 až 200. Na ty další doporučuji zařídit si řidiče, ale o tom vám povím v dalším videu. Určitě vám taky doporučuji zařídit si eSIMku, ať to ať už přes Revolut anebo přes Airloo. Odkazy k aplikacím vám taky hodím dolů do popisku. No a v dalším videu si povíme o přímorském městu Da Nang, výletům do Hoi An a na Bana Hills. A tam to bude docela krutý porovnání Instagram versus reality. Tak jo, díky za pozornost a uvidíme se v dalším videu. Snad už to půjde. Zatím, čau.